pokud se bude buď všechny jedině vyčetí a musíte nějaký pohodlí sauny, ptáte se, můžete občas a ptáte se, kde která skupina, kde budu jezdit. To naozaj, nejde to říct, ono je trošičku pohybové, to flexibilní, dynamický, protože nikdo neví, ještě do sobotního rána, kolik pokládá se v každý kategorii přihlásí, nikdo neví, co se bude v soutěžní sekci odehrávat. My sice víme, jak má 3 minuty na jednu soutěžní bránu, vidíte, kolik tam je brán, ale to je teorie. To tam pak funguje, někdo zapadne, někdo prostě a ještě půl hodiny úplně někdo jde. Takže tohle se nedá nějak třeba naprogramovat a naplánovat. Děje se to dynamicky, samozřejmě my tady dostáváme právě situačky ve 20. to je rekordní, pohyb, koridory, průchody, kde se můžete pohybovat a odkud můžete potom sledovat a vidět do těch jednotlivých soutěžních prostorů. No a nějaká funguje takovým způsobem, že když některá z těch kategorií kolem těch 12